Hity napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery vám přeje Offer Design, poskytovatel designerských, konstrukčních a vývojových produktů pro automobilové výrobce a jejich dodavatele. Více najdete na www.offerdesign.cz. Ahoj, stejně jako každý týden v tento čas, tak i dnes vás vítá u poslechu dalšího pokračování pořadu Rock Music Kusovka. V první půlce vám představím pražskou glamrockovou partičku Nasterác a v té druhé se můžete těšit na profil nového alba plzeňských Pestaloci, takže se máte opět na co těšit. Jo, a ještě abych nezapomněl, tak tu proběhne i tradiční soutěž o parádní rockový dárky. To je k úvodu všechno. Mými prvními hosty jsou Jake Widow a Stevie Gunn, oba kytara a zpěv v pražských Nasterác. Pánové, vítejte v pořadu Rock Music. Čau, čau, zdravíme. Ahoj, ahoj. Co byste nám mohli říct k vašemu vzniku, protože dát v dnešní době dohromady muzikanty, kteří milují glam rock, tedy 80. léta, není asi žádná legrace, že jo? Tak jak to vlastně u vás začalo všechno? Tak určitě lehký to není. Vlastně celý to vzniklo tak, že jsem nějak ve své hlavě začal přemýšlet o kapele. Jsem vlastně viděl první video Kiss. A potom na inzerát se přidal Ricky Wild, kterýho zdravíme, on se to přál do éteru, a jako bubeník. A potom se střídalo spoustu lidí, kteří si asi nezasloužejí úplně, abych o nich mluvil. A potom přišel Stevie a pak se přidal basák Tommy Christen. Takže třeba Kiss nebo Mötley Crüe a tady ty kapely byste z postele nevykupali. Tak to odhaduju, když vás vidím takhle vystylovaný, jak jste přišli i sem v těch osmdesátkách, je to úžasný, fakt to má atmosféru. Dík, víme. Dobře, pojďme k vaší muzice a já bych našim posluchačům nabídnul na úvod našeho rozhovoru pecku, která se jmenuje Hot Confusion. To je taková svižná, razantní, tak jdeme na to, pánové, co? Tak můžem. Nasterác dneska poprvé. It's the same old way, it's the same old story. We'll walk into another bar and I tell your heart and I tell so sorry. Oh God, it'd be a funny night. Girl, I'm running through the storm, through the fire. If you miss me, let me know about desire. Let me cry. Then I'll test you that I don't. Should I lie? It's the same old way, it's the same old story. We'll walk into another bar and I'll tear your heart and I'll tear so sorry. You've got to be a funny night. No tricks ever treated me like you do. Was so good and gentle and just so cool. I'm not sure if you're okay or the fool. Saving me and gonna die, is that cool? Is it safe? It's the same old way, it's the same old story. We're walking through it.
Music. Tak právě nám dozněla písnička Hot Confusion od skupiny Nasteráz a teď bych se vás rád zeptal, pánové, na vaše dosavadní úspěchy, protože když jsem tak nějak koukal na vaše stránky, tak je tam toho požehnaně, tak vycucneme něco podstatného, protože vy se dostáváte i s vašima koncertama za hranice České republiky, tak ano, pojďme na to. Ano, je to víceméně prioritní pro nás. Jako největší úspěchy byly určitě ty zahraniční koncerty, jak v Německu, tak festival v Itálii, kde jsme byli jediná zahraniční vlastně kapela. A toho si jakoby nejvíc vážili v té Itálii, takže jsme měli hodně dobrý ohlasy. Mm-hmm. No a že u nás, nebo v naší kapele si tak říkáme, že to asi platí, že čím víc na západ, tím prostě to publikum je lepší, no. Kolikrát, jako abych zase nějak neurazil ty tuzemský posluchače, ale jako ty úspěchy jsou určitě to, že hrajeme v zahraničí a to, že se lidem ta muzika líbí a to je pro nás hlavní. Mm-hmm. Mohl bys vypíchnout nějaký z vašich koncertů, o kterém si ty sám osobně myslíš, že byl opravdu top, jakože jste z toho měli výborný pocit, protože ohlasy publika byly na 80 adekvátní, když to tak řeknu. No já určitě bych vypíchnul Lipsko v Německu, tam ty lidi na začátku asi v první dvě písničky jako postupně přicházeli a už asi třetí a čtvrtou písničku s náma zpívali refrény a bavili se, takže to pro nás byla obrovská odezva, no, takže určitě to německý publikum bylo pro nás asi to nejvíc top a ten večer byl prostě skvělý. Mm. Jak to máte s živou prezentací? Sázíte hodně na show, který patří k 80. letům, nebo se víc soustředíte na techniku hry? Tím chci říct, jako jestli třeba to necháváte trošku stranou, tu techniku, a jestli je tam důležitější to show, protože ta muzika v tomhletom případě může být trošku špinavější, když to tak řeknu. Hele, asi hodně závisí jakoby na to, koho by ses konkrétně zeptal, protože třeba tak já osobně... Ty třeba, no. Já třeba osobně jakoby dělám hodně show, mám pyrotechniku na rukavici a vítám tam jak blázen. A vlastně tohleto všechno můžu až teďkom, protože hraju s těma lidma, s kterýma teďkom hraju, protože vím, že mě podržej a že třeba Tommy s Rickym jsou úplně perfektní rytmický základ a já můžu skočit to kamkoliv. To jsme to slyšeli, no jasně. A tak, takže s tímhletím pak nemám problém. Steve se taky v show angažuje, vlastně tam oba lítáme, každý teda trošku jinak, takže občas vypadáme jako dezorientovaná banda důchodců, ale... Důchodců, jako... No, se ještě hrbíme s těma kytarama, tak znáš to. Ale jinak si myslím, že jakože ohlasy pozitivní, jak show dobrá. Pojďme k další vaší muzice, mám tu připravenou pecku, která se jmenuje Angel in Me, tak já myslím, že můžeme... Určitě. Zmačknout play. Jedem na to. Tak jdem na to. Nasteráz. Cool.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň, která dostala název Angel in Me a je od skupiny Nastyrac. Mými hosty jsou ještě stále Jake Widow a Stevie Gunn z týhletý razantní pražský glam rockový partičky. Pánové, jak se dá vlastně volně přeložit váš název? Nasty, to může být třeba hnusný nebo ošklivý, to jsem našel ve slovníku, ale rat z, ze z na konci, tak to jsem nenašel. Rat je krysa, to víme. Tak jak to vlastně je, dá se to prozradit? Hele, ty důvody jsou hned dva. Jednak to, že si myslíme, že z vypadá líp než se. Jako krysy potom v množném čísle. Přesně tak, no. Úplně zásadní důvod. A pak to dohromady dává zkratku, jejíž význam se ještě necháváme stále pro sebe. A až se jednou, jestli se rozpadneme, ale spíš si myslím, že těsně předtím, než někdo z nás umře, tak to třeba vyslovíme, nebo potom, co někdo z nás umře, nebo předtím, než umřeme všichni najednou. Bude to určitě v závěti, takže jestli s námi něco stane, tak se to publikum dozví. Ale takže teď jako neprozradíte nic dále. Jako. Přesně tak. Jo, dobře, tak jo, no tak aspoň v tom necháme takové napětí vašim fanouškům, jako tak při závěti, myslíš, jako až půjdeš do penálu, tak. Určitě, já jsem akorát líný pořád hledat nějakýho notáře a sepsat s ním závěť, tak jestli to stihnu dřív, než umřu, tak se to určitě někdo dozví potom. Hele, jak jedete ty osmdesátky ještě jinak, jako, protože osmdesátky přinášely prostě slasti v drogách, to si nebudeme říkat, že ne, že jo, v holkách, v chlastu a tak dále. Jak tak na tebe koukám, tak ty seš asi dost velká exíba, viď, jako, co? Trošičku. No. Tak jak tohle to vy jako kapela řešíte dohromady po koncertech? Jsou to ostrý mejdany? No, víceméně asi po každý druhý zkoušce vždycky skončíme v hospodě u nějakého Jacka, u nějakého ruma. A kolikrát je to těžký, no, pak na druhý den, no. Takže jako snažíme se jet tu filozofii života, sex, drogy, rock and roll a víceméně se nám to daří. Jenom co bych chtěl říct k těm holkám a osmdesátkám, tak mi radši ty novější, oholenější verze teda. Tak. No tak jasně, no, v těch 80 to bylo občas ochlupení i pod paží, že jo, uholek, tak to zase můžu potvrdit já, protože si to pamatuju, jo, jako aktivní, do dneška aktivní muzikant, který má za sebou 1400 konceptů, tak vám přeju, abyste tam taky došli, protože to je docela zajímavá záležitost, jako. Takže o holky nemáte zájem, spíš naopak, po koncertech, myslím. No, to je spíš otázka na Jakea, protože my jsme takový kapelou, ostatní jste hodně s kapelou jako sedíme na baru a dáváme si prostě něco a Jake jako honí holky a tady to, takže my jsme spíš takový pohodáři naproti Jakeu. Tak na to poslouchám keci v autě vždycky, že skončím s nějakou holkou místo toho, abych si dal panáka z kapelu, přitom já panáky nepiju. Právě proto, abych byl pak schopný u těch holek, že jo. Jasně. A brčko si dáte? No, já už ne osobně. Tam jsem zdravotní. Vůbec, jo, zdravotní. Zdravotní brčko, jako. Mě to třeba vadí na hlas strašně, že jasně. Potom to strašně cítím, takže vůbec. Takže a navíc mi to úplně, jakoby nic, jsem tak nic neudělalo nikdy moc, no, tak. Jasně, rozumím, se mnou taky ne. Hele. Tak pojďme dál za muzikou, já tu mám novinku od skupiny Mastodon, takže pojďme si to poslechnout a pak budeme pokračovat v povídání o vás, jo? Jasný. Tak, jdeme na to.
rock paráda, ryze česká rocková hit paráda. Každý měsíc nový díl na televizi V1, Fine Rock TV a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. Těšíme se na vás. Právě jsme si poslechli novinku z nového alba skupiny Mastodon. Mými hosty jsou ještě stále Jake Widow a Steve Egan ze skupiny Nastirac. Pánové, jaký jsou plány do budoucna? Vy jste mi sem přivezli vaše debutový EPčko, ze kterého si tu dneska hrajeme, vaši skvělou muziku, ale můžeme očekávat od vás třeba i celovečerák regulérní, to znamená CDčko, který má třeba 10 až 13, 14, 15 tracků. A jak to vypadá s vaším videoklipem? Ten jsem žádný nenašel zatím. No tak celovečerák určitě chystáme, materiálu máme nejmín na 2 plnohodnotný CDčka, takže to určitě přijde. Typoval bych to tak jaro. Jo. No plus minus jaro, hodně to záleží taky na financích. Protože se trošku obávám, jako, že bez sponzorů tady to neutáhneme. Takže kdyby někdo měl zájem, tak určitě pak řekneme nějaký kontakty ještě. To řekneme na konci, no. A co se týče videoklipu, tak na tom začneme makat příští měsíc v prosinci. A uvidíme, jak rychle a kvalitně se nám to podaří, jak se nám to podaří zpracovat, ale určitě se lidi můžou těšit na příběh, hezký kluky, nás, jo. Krásný holky. Krásný holky, taky tam budou nějaký snad. To žádný ochlupení, to samé. No jasně, to budou však, jasně, to už budou současné holky, ano. No a určitě se můžou těšit na to, že když se budou na ten klip chtít podívat, tak se na YouTube budou muset přihlásit, protože to cenzura neprojde bez přihlášení, takže. Aha, takhle, takže to bude ostřejší klip. No, posnažíme se. Tak to je teda škoda, pánové, protože já bych uvažoval o tom, že bychom se mohli vidět třeba v TV Rock parádě, protože pokud byste tam přišli takhle vystylovan, tak by to určitě pro diváky tady toho televizního pořadu bylo asi zajímavý, no. Tak to vidím, uvidíme. Na dvě verze tím pádem. Tak to, ano, udělejte dvě verze, tak jako bohužel tak zákony jsou neúprosný a před desátým pořad vysílá na několika televizích v současné době, tak by to asi neprošlo, no. Tak jdeme dál k vaší muzice z vašeho debutového EP a já tu mám připravenou pecku, která se jmenuje Living for Today, tak můžeme opět poslouchat skupinu Nastirac. When the windy road forever may open my life, what can I see? So little cherub and just on the glass, little maymats I don't believe. When I see the angels there, big news just for me. Maybe that I could be the leader, but not to be like you. Cause you're not living, living for today. It's so easy to stay away. Making, making arguments. You just fall to dinner. Living, living for today. It's so easy to stay away. Living for today. I've never seen the God on the poor and blood. And if your Satan looks like a goat, this life can make me scared. Welcome to my hell. I know it's good, makes mine well. When I see the edge of death, big moves just for me. Maybe then I could the day.
A teď k těm kontaktům na vás. Vy jste tu řekli v předchozím vstupu, že byste rádi oslovili nějaké sponzory na to, abyste mohli dotáhnout vaše celý album plus natočit videoklip, tak jestli by se někdo chytil, tak teď máte šanci. Tak, je to strašně jednoduchý, jsme na Facebooku, Twitteru, Reverb Nation, YouTube, na všem možným. Pro sponzory úplně nevím, jak to nabídnout konkrétně, prostě jestli máte chuť financovat nejnadějnější kapelu tady, tak, tak je to určitě dobrá volba potom napsat nám. Jasně, jasně, dobrá investice. Takže kontakty, konkrétní e-mailové adresy nejlépe na tom Facebooku asi, že jo? Přesně v tak. Informacích. A na Facebook na vás se dostaneme /nastyratz. Přesně je to tak. Tak, výborně. Pánové, já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu dneska. Bylo mi tady s vámi fajn, protože jste super pardálové, kteří dělají muziku s razancí, s láskou, a to je pro tenhle ten pořad, jak kdyby si sedla prdelka na hrnec. Tak. My děkujeme za pozvání, jsme moc rádi. Díky moc. Není záč, rádo se stalo. To byly energie nabití na Styrac a než tu naproti mě usedne Petr Gardner, lídr skupiny Pestaloci, tak bych vás rád pozval na dvě akce. Tu první jsou společné koncerty finských Valtary a Support Lesbians, které se konají v rámci jejich podzimního tour, a to 21. listopadu v kulturním domu Meduza v Mostě, 22. v Jablonci nad Nisou a 23. v Plzni v Šeříkovce. Více o celém tour najdete na supportlesbians.cz. A tou druhou je koncert super amerického kytaristy Erika Sardinase, který se koná 18. listopadu v 8 hodin večer v pražském Futuru. Jako host zahraje Miloš Dodo Doležal. Tak to myslím bude taky hodně vydatný mejdán. Teď si dáme novinku od Threshold a potom už tu přivítám slíbeného Petra Gardnera z Pestaloci.
Music napříč českou rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. Petr Gardner, líder skupiny Pestaloci, je mým dalším dnešním hostem. Petře, vítej v Rock Music. Já jsem tady rád, díky, vítám všechny posluchače. Tak já jsem rád, že jsi tady rád, já jsem taky rád, že jsi tady. Tak jsme všichni rádi. No. To jsme všichni rádi, ano. Ty jsi mi sem přivez vaše úplně nový CD, tak jak dlouho vlastně vznikal tenhle ten z mýho pohledu velmi zdařilý materiál? No tak, my jsme to s Lubošem Grossmanem plánovali už trošku delší dobu a taky jsme se na té přípravě nějak podíleli vlastně delší dobu, a takže já nebudu říkat, jestli to trvalo 2-3 roky, ale vlastně to samotné natáčení u Honzy Horáčka v Praze ve studiu Elements probíhalo v naprostém klidu a v pohodě, a myslím si, že jsme to zmákli v průběhu jedné sezóny a výsledek máš před sebou. Já jsem to z toho s dovolením tak jako i si myslím vycítil, že tam nebyl žádný časový tlak na tu nahrávku, protože ono se to vlastně nějakým způsobem ukazuje i tím, jak tohleto album ty naspíval. Jako. Jak to myslíš teďka? No tak jako, že tam byla pohoda. Jo, tak pohoda tam byla, to je v každém případě, a jako ono vzhledem k tomu, že jsme taková vlastně mladá začínající nadějná kapela, no, takže my nikam nespěcháme, takže my si můžeme točit jak chceme a nerveme to silou. Ano, pojďme ještě prozradit našim posluchačům, kolik je tady na tom novém albu celkem písniček. 12 písniček a jsou to vesměs svižný songy a je tam teda i pár melancholických záležitostí pomalejch, ale až skoro šanzonových, ale jinak je tam grotý nahrávky celého toho alba, je ten náš zemitej tvrdý rok. Ano, ještě pojďme říct, jak se jmenuje tohleto album? No, album se jmenuje Nekonečná jízda a ona to skutečně byla jízda i v tom studiu, takže i proto se to tak jmenuje. No Future. Tak se jmenuje pecka, kterou si teď pustíme z vašeho nového alba. Ta tohleto album otvírá. Tak dáme play, že jo? Jasně, to je písnička, kterou my hrajeme i na koncertech a musíme s ní začít album, obzvlášť když ten název je daný. Jasně, ano, no Future. Tak Pestaloci, jo. Dneska poprvé, jdeme na to. Yeah.
Petře, co se bude dít teď po vydání vašeho nového alba? Bude křest, nebo už byl třeba, nebo bude nějaký celistvý turné k tomu? Tak my jsme museli dát dohromady kapelu, zase jsme se začali trošku častěji scházet a hrát, ono to souviselo vlastně už od toho natáčení a hráli jsme v Plzni na Pilsnerfestu a ještě pár koncertů a samozřejmě to všechno směřuje ke křestu CDčka, který proběhne 21. listopadu v House of Blues v Plzni, je to naše domácí scéna, vždycky jsme tam měli nabito, tak předpokládám, že se to podaří taky. Bude zajímavý kmotr desky, protože tím bude doktor House, respektive teda Martin Strácký, který ho dabuje, herec, a je to náš vlastně fanoušek a kamarád kapely od našich počátků, takže ho rádi v Houseu s doktorem Hausem pokřtíme. Mm-hmm. Tam budete sami nebo budete mít nějaký support? Já se domnívám, že tam support bude, ale abych ti řekl pravdu, já sám ještě nevím, kdo by to měl být. Mm-hmm. Mám tady poznámku, že další nejbližší koncert je potom 28.11. v Lidovém domě v Karlových Varech a to bude společně s Valtary a Support Lesbians v rámci jejich podzimního turné. Tak na to se asi těšíte, ne? Valtary je taková, jako, že bych řekl, jako finská ikona už dneska. No, my se na ten koncert nejenom těšíme, my vůbec hrajeme rádi v západních Čechách a já jsem vlastně původem Karlovarák, takže do varu se vždycky těším a tady se s mým zeptat, jestli budeme mít nějaký supporty, tak tam budeme mít, ale supporty lesbians. No, jasně. Takže tady by se to takhle hodilo, ale ne, jako na ten koncert se fakt těšíme a funguje to ve Varech, v Plzni, výborný koncerty, takže i na House of Blues 21. i 28. do varu, všichni, kdo můžete, tak přijeďte, protože to bude velká show. Velká sláva, jasně. No, pojďme k další muzice, mám tu připravený Atentát z vašeho nového alba, tak řekneme tady něco k textu, protože mi se zdá být takový jako hodně zdařilej. No tak ono to trošku je depresivní, protože tam reaguje ten text trošičku na to, já mám trošku rád takový ty kořeny Billy Idla, byť tady to muzikantsky zrovna v té písnice slyšet není, ale mám tam tu takovou tu revoluci v tom, že jako opravdu někdy už si připadám, jako když hrách na zeď házet už jako nás nebaví a to tam je, no. A otočme to všechno nějak úplně rumpálem dokola a začněme znova, protože už je z toho dost. Tak pojďme poslouchat, no. Pestaloci dneska po druhý.
Posloucháte pořád Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka, mým hostem je právě teď Petr Gardner, líder skupiny Pestaloci, a připomínám, že po další písni budeme soutěžit o krásný balíček rockových dárků. Nebude tam samozřejmě chybět ani tohleto nový CDčko Pestaloci. Petře, jak to vypadá s videoklipem tady k tomu albu? Můžeme se těšit? Jasně, my jsme začali natáčet videoklip vlastně před pár dny ve tvůrčí dílně režisera Chramosty, který dělá klipy Hrůzovi a já nevím, Divokýmu Bilovi a dalším. A takže jsme se s ním spojili s tím, že uděláme na písničku Kolotoč videoklip, a ten se v současnosti dotváří, já se na něj moc těším. Měl by to být takový pohodový klip, my tam v tom moc nehrajeme, my jsme tam spíš komparzisti, ale máme tam skvělý obsazení herecký v osobě Barbory Motlový, což je naše playmate a výborná herečka a fajn holka. Když jsme u těch videoklipů, tak zaprvé, až bude hotový, tak mi ho hned šoupněte, protože já bych ho rád představil i v TV Rock Parádě, to je zaprvé. A za druhý, zaujal tě v poslední době nějaký videoklip třeba od naší kapely, sleduješ to vůbec? No, já jsem to sledoval právě s ohledem na to, když jsme hledali režiséra, tak mě zrovna zaujal právě Chramostův klip Hrůzy, a teď nevím přesně, na jakou písničku to bylo, ale bylo to o tom, byl to takový ten minimalistický klip, kdy tam ten pejsek čeká před tím obchoďákem a celý ten klip je jeden jediný záběr na toho čekajícího psa, takže ten mě zaujal a my jsme to samozřejmě nemohli pojmout takhle minimalisticky, to si můžeme dovolit při třetím, čtvrtém klipu, ale ten nápad se mi líbil a proto jsme se, i, možná i proto jsme se rozhodli pro Chramostu, a já myslím, že tam jsou docela zajímavé projekce a že těším se na výsledek. Takže spíš to bude v takovém duchu bijáku, jako s dějem. No, děj. Trošku inspirace Green Day, myslím Holiday, to znamená nějaký auták, že jo, jako samozřejmě. Tak tomu patří. A samozřejmě ten kolotoč je o tom, že se všechno kolem nás točí, a jako je to o těch dvou lidech, který když se do sebe zakoukají, tak vlastně všechno ostatní okolo nich se rozmaže. Takže to je vlastně asi o tom, o té lásce. Typu, že všechno okolo je vlastně v tu chvíli nepodstatný, jsou podstatní jenom ty dva lidi. Víš, co je zvláštní, že já tu zrovna kolotoč mám připravený, takže si ho teď pustíme. Tak ať se nám nezamotá hlava. Tak, ať se vám z toho nezamotá hlava, a pojďme si poslechnout velmi kultivovaný rock pop a pak si dáme soutěž. Kolotoč se roztáčí, dívám se ti do očí. Je v nich štěstí, je v nich strach, venku vítr víří prach, a já držím ruku tvou. Já provázím tě tmou. Kolotoč se roztáčí, nikdo nám už nestačí, to, co bylo, vem to čert. Yeah.
roztáčí, dívám se ti do očí. Je v nich štěstí, je v nich strach, venku vítr víří prach a já držím ruku tvou. To byla další novinka od Pestalozzi z jejich nedávno vydaného zdařilýho CD s názvem Nekonečná jízda a teď slyšte, co všechno tu bude moci vyhrát někdo z vás v dnešní soutěži. Jsou to CD skupin Pestalozzi, Dissenter, Separator, dále Michala Prokopa, Ivana Hlase, Luboše Pospíšila. Ze zahraničních titulů od Warner Music Czech Republic, to jsou Mastodon a Trivium, dále tu mám trička skupin Harley a Daniela Landy a aby toho nebylo málo, tak ještě i dva volňásky na koncert zmiňovaného Daniela Landy do Prahy. Soutěžní otázka zní, jak se jmenuje nové CD skupiny Pestalozzi? Odpovědi posílejte tradičně na e-mailovou adresu soutěž@finerockmusic.cz a to nejpozději do úterý 18. listopadu do 10 hodin dopoledne a nezapomeňte prosím za vaši odpověď napsat vaše celé jméno, příjmení, adresu, směrovací číslo a telefon, abych vás mohl zařadit do slosování. Máme za sebou soutěž, mým hostem je ještě stále Petr Gardner, lídr skupiny Pestalozzi, majitel kovově sametového chrapláčku, zkrátka hlasu, který se běžně jen tak neslyší. Petře, existuje něco, co tě v poslední době vyloženě nadchlo a nemusí to být jenom z ranku oblasti muziky? Tak když se podívám tady po tom studiu, tak mě nadchly tady ty tvoje růže. Ty umělý. Ty jsou fajn, protože ty neodkvetou, že jo? Ale no. To nějak trošku souvisí s těma dušičkama, ne? Který byly nedávno. Ne, ty jsou tu furt pořád, neustále. Já si je nepamatuju před pár lety, když jsme měli s Českým idiotem tady interview u tebe, takže to tady snad asi ještě nebyly, nebo možná, že si to jsou oni, tak držej. No, držej. Já myslím, že tu byly, ale možná, že ne, tak na stole, hele. Tak to jsem rád, že ti udělali kytičky radost. Ne, největší radost samozřejmě nám dělá živý hraní a to, že jsme začali trošku zase fungovat jako kapela a protože když tam ty lidi jsou a vidíme, že to baví a výsledkem toho byly ty poslední koncerty v Plzni, no tak to je přesně to, co jako ten rocker asi potřebuje. Super backup. Potřebuje mít nějaký tu zpětnou vazbu a je to ten motor, který nás vůbec pohání nějak dopředu v té muzice, protože bez toho motoru to nepůjde. Dobře, pojďme dál za vaší muzikou a na závěr našeho povídání o bytí a žití skupiny Pestalozzi, o vašem nejnovějším albu si dáme Rozcestí a tady bych vás, vážní posluchači, chtěl nějakým způsobem upozornit na text, o kterém si myslím, že je víc než dobrý. Tak jdeme na to, Pestalozzi. Zbožil chrám, stojím nad propastí, nevím kam sehnout.
dole hrozí pěstí a za mnou hoří drout. Zpátky už to nejde, je čas se rozhodnout. Voda už se valí, tak už jsem proti proudu plout. Nikam neuhnout, proti proudu plout. Tak jednou neklesnout, proti proudu plout. Právě nám dohrála pecka s názvem Rozcestí z nového alba Pestaloci. Petře, koukám na čas, budeme se muset spolu bohužel už rozloučit pomaličku a jistě. Tak pojďme ještě říct, kde vás najdeme na netu, jako kapelu Pestaloci. No, tak jednak zdravím teda všechny fanoušky rock music, ale jinak... No, děkuji. Jinak samozřejmě na netu máme svoje stránky, které jsou pestaloci.music.cz a samozřejmě Facebook Pestaloci, tam jsme taky k dohledání a tam se dozvíte všechno, co se kolem kapely děje a koncerty nejbližší, všechno to tam máme. Petře, já ti moc krát děkuju za to, že jsi dorazil sem do studia pořadu Rock Music, že jsme tady mohli pohovořit o vašem novém albu, že jsme si tady mohli pustit vaši novou skvělou muziku a budu se s váma těšit s tím videoklipem, jak už jsem naznačil, třeba v lednový TV Rock Parádě uvidíme, jak ho budete mít hotový a jak já budu mít plný dramaturgický plán na ten leden. Tak rád se s tebou a třeba i s Lubošem Grossmanem, kterýho teďko zdravím, tak se s vámi rád uvidím zas někdy příště. Měj se moc hezky, ahoj, pozdravuji ostatní. Já ahoj, já děkuju za pozvání a všechno dobrý. Není zač. No a než se úplně rozloučíme, tak poslouchejte, kde všude proběhnou koncerty Daniela Landy v rámci jeho podzimního žitotour. 23. listopadu je to Chess Arena Ostrava, 25. Chess Arena Pardubice, 27. výstaviště Brno a 29. listopadu Praha Tip Sport Arena. Příště přijali pozvání By The Way, což je taková šikovná kapelka ze Slaného, a Michal Pavlíček, se kterým vám představíme nový album legendárních Stromboli. To je pro dnešek všechno, od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu jako vždy se s váma loučí Kůsovka a vážené rokeřice, rokerčata a rokeři, za 167 hodin se na vás zase budu těšit, tak si do té doby užívejte života a mějte se moc hezky, ahoň. Pořad Rock Music vám přináší Offer Design, poskytovatel designerských produktů a služeb pro automobilové výrobce. offerdesign.cz. Rock Music nasíč českou rockovou scénou. Rock Music.